Je učitelem a popularizátorem matematiky, oceněný mimo jiné zlatým Ámosem A je také autorem videokurzu pro přijímačky na střední školy, který je nově dostupný i na webu DVTV. Marek Valášek je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Co většinou vidíte v očích žáků pátých, případně devátých tříd, když před nimi řeknete slovo přijímačky? Uh, jak před, který má? <laughs> Většinu, děs a hrůza? No, jako jo, občas jo. Uh, ty, co vědí, že jsou na to dobře, tak, tak jako vědí, že, že, že to dají, ale ti, co na tom úplně třeba tak dobře nejsou, tak je to většinou děsá hrůza. No, no uh, podle vaše zkušenosti, jak velkou roli hraje u těchhle žáků, kteří jdou do těch přijímačů, mm -hmm. do toho přijímacího řízení, jak velkou roli tam hraje strach? Uh, Těžko říct, to by byla spíš jako otázka na psychologa, protože uh, ten strach, nebo řekněme strach, řekněme stres, jo. ten stres. Str strach, stres, nervozita. St no, to... A ono to právě, když je to nějaká třeba zdravá míra stresu, tak někoho to dokáže vybičovat. Jasně. A když je to už moc a je to opravdu ten strach, tak vás to dost, dokáže hodně utlumit a, a snížit to ten váš uh, výkon. Takže, uh, no, může, no. No a potom je na místě otázka, jestli přijímačky z matematiky, a to už je jedno, jestli po té, nebo v té páté třídě, uh -huh. nebo v deváté třídě, jestli je to něco, z čeho je potřeba mít strach. Jenom před celým. No. Jako zkuste na to odpovědět jako normální člověk, ne jako matematikář. Jo. A, totiž podle mě strach má smysl mít strach z věcí, který, když se nepovedou, tak to má nějaký opravdu vážné důsledky když jo. se nepovedou přijímačky, tak to má vážné důsledky. Ano, a, a to je přesně ono. A to, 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 to takže ano, mm -hmm. částečně, jo, podle mě. A, a vlastně v té devíce je to mnohem horší, řekl bych, než v pátý nebo v sedmý třídě. Jo. A no, a já jsem si jako i tak říkal, že vlastně, a, jestli my tím, že ty přijímačky jsou udělaný hele, jeden termín, vlastně nebo dva termíny, ale v podstatě hnedka po sobě máš na to v zásadě jako jeden pokus, ukáž, co umíš, tak jestli to není zbytečně jako moc a že nám ty děcka nemají možnost ukázat, co opravdu umějí. Jo, že to je opravdu jako hop nebo tro. No. no takhle, jako rozumím, že když budou jako ty dva pokusy po sobě jeden a druhý den, takže jako to není ideální. No. Na druhou stranu, když se mezi to jako vejde víkend, tak to jsou prostě regulární dva pokusy, nebo ne? To jo, ale v zásadě jsou to dva pokusy jako v, řekněme v jeden okamžik znalosti toho, toho člověka. že se to nedá jako udělat jeden pokus a potom jako posunout tu znalostní úroveň ještě o kus dál. Třeba, třeba jo. A, a celkově i vlastně v, řekněme v mentálním nastavení mhm. jo. A toho, toho člověka. Jo. že Když když zjistím, že třeba jsem u, těch, u toho prvního termínu úplně vybouchl, protože stres, protože jsem nervák mhm. a tak dále, tak vlastně třeba nemám ani moc možnost s tím svým psychickým stavem třeba něco moc udělat a tak. Jasně. No, no, no. Je, ještě teda řeknu druhou stranu Na, na druhou stranu, uh, uh, jak jinak byste to chtěl dělat? Jo? Ty, že, abychom ty děcka testovali, řekněme, nějak úplně jako férově a, a, a holisticky, tak uh -huh. to by bylo podle mě úplně jako nezvládnutelné. To, to bylo šíleně náročné prostě, že takže jo, prostě je to nějaký test. No. Jo. A to, a to, to na... se potom ještě můžeme taky bavit o tom, jako jestli jak důležité, což se teda mimochodem o tom budeme bavit, jak důležité je být u toho v Praze nebo v jiných městech a tak dále, mm -hmm. protože ten nátlak potom tam jako na ty jednotlivé děti a studenty a jejich rodiče je jako ještě jako diametrálně jiný. Ale tohle to mě zajímá. Je konec listopadu, to znamená, že se blíží konec kalendářního roku mm -hmm. a berme třeba devátáky. No. Jako když se do téhle té chvíle jako normální žák, ne žádný jako extrémní premiant, mm -hmm. ještě nepodíval na přijímačky, má šanci to do, e, doběhnout a má šanci je udělat? Uh, jo. Jo, a nebo taky možná ne. <laughs> to je ideální podle, odpověď. <laughs> podle, roz, záleží to na strašně od faktorech. Tak když je to normální člověk, který v těch, 9 devět let v té škole něco dělal a té látce rozuměl a to, tak je úplně jako v pohodě, v tom smyslu, že má ty znalosti, nebo měl by mít ty znalosti. Teď si to jako zopakuje, projde si to znova, připraví se na ty testy a pak by je měl jako v pohodě zvládnout. Jo? Mm -hmm. Tak to je jako jaká jde. Jako tak pokud jsem se na to devět let vykašlal, jo, tak teď se mi to bude dohánět hrozně blbě. A druhý faktor, který v tom hraje roli, je, jaká je ta konkurence, se kterou já budu soupeřit při. Při přihlášce nebo při, při, tom, při těch přijímačkách na tu moji školu. Jasně. Jo? A, takže pokud budu mít slabší konkurenci, no, tak to třeba zvládnu i s mým jo, a tudíž s mým znalost má. A, a pokud se hlásím na nějaký gimpl, kde je brutální přetlak, tak. To samozřejmě asi třeba stačit nebude. To, to znamená, musím že, vám prostě, jako, že potom se můžete dostat jako v tom konkurenčním boji na školu, se mm -hmm. budete pokoušet dostat, kde vlastně ani, dejme tomu, 49 bodů vám jako nezajistí správný výsledek. 49 je asi jako... No dobře, zkombinujeme to jako s ale... 45 bodama z češtiny a to už nemusí klapnout. Uh, to si myslím, že ještě asi jo. Fakt jo? Jo. Já, já teda nemám přesný čísla, ale, ale jako jsou třeba školy, kam se se 40 bodama nedostanete. No? Nebo mm. jako s 80 bodama, že se tam. nedostanete. Že ta konkurence je tam fakt tak vysoká. No. no. Jo. Jasně. A tak jako... Jo, jako na, Harvard, na Harvard se taky jako nedostanete z 90%. Mm -hmm. Jo, tam se dostanete, když máte těch procent 100 nebo 90. <laughs> 9, Jasně. Prostě jako. No ale pak je tady ještě jiná otázka, protože mm, je... Máme to z praxe z minulých let, mm -hmm. kdy se o tom poměrně hodně mluví, protože prostě přišly silné ročníky, takže se zvyšuje ten tlak minimálně v hlavním městě Praze i v některých jo. velkých městech. Máme některé děti, které se opravdu pečlivě potom věnují té přípravě mm. na přijímačky a přesto je neudělají tak dobře, aby se dostali. No. Což je jako normální stav, se kterým prostě musíme žít, nebo je tam někde něco jako šejdrem v tom systému? Uh, hele, já nevím, no. Je to, je to jako složitý jo, protože, uh, F. Ono je to podle mě v podstatě toho systému. Mm -hmm. Protože ty děcka prostě soupeřejí proti sobě. Jo? A když já se dostanu, tak Franta se nedostane. Jo? Teď to jako hodně tak jako zjednodušuju. Ale uh, takže když jdu do toho soupeření, tak prostě na to musí jít líp než ty ostatní. A když ty ostatní tomu dají hodně, no, tak já tomu musím dát víc. A samozřejmě tam v tom hraje roli i přirozený talent a schopnosti mm -hmm. těch dětí a tak dále. Jo. Ale já si nemyslím, že to je problém uh, uh, systému toho, jak jsou jako nastavené ty zkoušky, ale je to tím, že ty děcka bojují proti sobě a ty děcka se tam jako chtějí dostat. A jako tak? použiju stejnou otázku, jako jste si položil před chvílí vy, jako jak jinak byste to chtěl udělat? No já, já nevím. Jo dobře, já, jste, já nevím. že máte no? v chapse nějaký jako ne, ne, skvělý ne, nápad, jak to udělat. Ne, ne, nemám, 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 <laughs> jo. Uh, takže asi, asi ta odpověď je, no holc s tím se musíme naučit žít, jo. Jasně, prostě... a pot, potom to má ještě, mh, jako z mého pohledu dvě části. Ta jedna je, jakoby čistě ta znalostní, jako. A ta druhá je, alespoň jako z mojí zkušenosti, že nějaký čas sežere, než se to dítě, aspoň některé děti, jako naučí, jak ty testy dělat. Ne no. jak je vyřešit, mm. ale vlastně ten jako systém těch textů, jak jsou postaveny uh, příklady, prostě no, a tak dále a tak dále. Mm -hmm. a to by mě zajímalo, jestli je jako v pořádku. Jestli je potřeba tohle se naučit, protože no, projdete těma devíti rokama no. jako základní školy no. a buď jste jako hrozně chytrý, a nějak to v sobě máte, a nebo se to musíte naučit. No jasně. Nevím, my jestli dobře. No ale... ale to je normální. To je, to, je, to je normální věc u každého testu. Až se budete učit na, na přijímačky na výšku, tak si taky jako je dobrý podívat se, jak ty testy vypadají. Mm -hmm. když, se, když se v Americe učíte na SAT, tak jako se potřebujete podívat na, na, na to, jak ty testy vypadají. Jo? To je jako normální. Jo. Jo? Mně přijde uh, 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 totiž takhle. Jo? Kdybyste tohle to chtěl eliminovat, tak by ty testy musely být absolutně nepředvídatelné.